Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači a nebo na mém kanále Odysee. Už uplynul rok od okamžiku, kdy žáci a studenti poprvé místo do školních lavic zasedli před monitory počítačů a začali se vzdělávat distančně. Několikrát se sice vrátili k prezenční výuce, ale jenom na krátký čas a jen některé ročníky. Svědci covidovi chtějí děcka dvakrát týdně testovat antigenními testy, které jsou značně nespolehlivé. Učitelé mají být dokonce masově očkovaní vakcínou AstraZeneca. Slovenská učitelka, která na následky očkování zemřela, se s námi o její utrpení už jenom těžko podělí. Berou si svědci covidovi naše děti jako rukojmí biznesu a experimentů Big Pharma Lobby? Jaká jsou rizika vakcín? A bude očkování nakonec dobrovolně povinné? Zprávy o covidovém pasu na začátku letní sezóny nám dávají celkem jasnou odpověď. Už nyní se bez negativního potvrzení a testy nedostaneme ani do práce, kde nám vyhrožují 50-tisícovými pokutami. A já už tady u nás na Svobodném vysílači vítám doktorku Alici Tomkovou, také organizátorku akcí Příčovy. Paní doktorku, vítejte, hezký večer. Hezký večer všem. A také tu vítám učitelku Milenu Míčovou. Vítejte, hezký večer. Dobrý večer. Milena Míčová, nejvíc času asi 2/3 docházky strávili v lavicích prvňáci a nynější druháci. Pro ostatní ročníky to bylo dramaticky méně, čím vyšší ročník, tím menší docházky do školy a o to více distančního vzdělávání. Myslíte, že je příliš nadsazené, když se vás zeptám, zda si myslíte, že z žáků a studentů vyrůstá díky nebo vlivem uzavření škol doslova ztracená generace, Milena Míčová? Domnívám se, že celý tady ten cyklus uzavření do digitálního učení, že to bylo plánováno. A tvrdím to na základě toho, že už když jsem učila na gymnáziu, tak byl velký tlak na gymnázia, aby se vytvářely takzvané jazykové laboratoře. A tyto jazykové laboratoře představují takové učení, že učitel ovládá vepředu panel a studenti sedí u počítačů, každý má svůj počítač, má nasazená sluchátka a komunikuje vlastně s počítačem. No a úkolem toho učitele je, aby organizoval tyto studenty a jejich počítače, aby je různě propojoval, student A se studentem F, student B se studentem E. Uh-huh. A v podstatě takto komunikují spolu ty děti přes počítače. Takže to byl takový trénink na nečisto trošku. Tak, takže to byla taková příprava na nečisto, jak to bude vypadat. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odysee, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odysee, přejdete se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odysee. Hezký den.